jsme nevěděli, že je mokrá, takže jsme tam dojeli. Pak nás to zastavilo. Jo, já viděla listing. Toho psa v listingu. To je určitě ona, že jo? Tvojich mokrých moc nebude. No dobrý, je ponoš to. No jak tam mám ponořit? To je další video, než jsem čekal. No a nenech to dopadnout až na dno. A dej mi tu ruku, prosím tě. Až na dno. No. A tady dokud vidět, jak to uniká, vidíš to? Tam je díra. Ale už se docela potím. Kdyby to byla díra, tak to bude mít úplně jinou barvu. Můžu trochu mi za uměcí kůka. To bylo suchý. Tam je to nějakých 13 hodin, když to frčí do toho Holandska, nebo to... Takže si myslím, že to bude takový věcí, že... Skončil náš hravý příběh. Příběh o karkulce, která nesla super babičce dárek k narozeninám. Táta vždycky říkal, lopu žádný strachy. Chceš kovboj kolorénů, chceš krány pak. Já ti utratil jsem vás všechny prachy. Do srdce Evropy já odjel chvíli krát. Yeah.